Co jste dostali od tajného Santy k Vánocům? Já jsem dostal takovýhle hezký pouzdro. Tajný Santa, děkuji. A dneska pojďme se podívat na případ, který jsme měli 2 týdny zpátky, a to bylo zrovna před Vánocemi. Bylo to zajímavý. Přišel k nám pacient, který měl ulomenou 2 a vlastně chtěl mít zub na Vánoce a na Nový rok, takže museli jsme rychle postupovat a řešit tu situaci. Po zhodnocení snímku, CT a biologického faktoru zubu jsme přišli k tomu, že ten zub musí se vyndat. Takže byla vybrána metoda okamžité implantace. Druhý den pacient přišel k nám a bylo provedeno extrakce zubu, zavedení implantátu, doplnění kosti, doplnění dásně, skinování a hned v ten den laborant začal pracovat na provizorní korunce pacienta. Na druhý den už z láborky nám přišla korunka a tu korunku jsme mu nafixovali. Jak můžete vidět, krásný výsledek, pacient spokojen a může krásně slávit svátky. Takovýhle výsledek zaručí nejen kvalitní implantáty a komponenty, které používáme, ale taky i práce doktora, který umí dělat svoji práce odborně. Přeji všem hodně štěstí.